多分クロビじゃん。Vezmu to moc nahoru. A půjdu se dovnitř. Ale co jste trimovali? Potlačovali jste? To chodí, podívej se, to je krokem. To je paráda. Co se s tím přistát? Padák vysuň. Záchranný systém. Zatím to vypadá. Vidím ti palce, jo? To vypadá velice dobře. To bude přistávat samo, co kdyby. Oši, ani se nepřevalil. Je to tady. Je mu po celé. Fuj.